Takže čau, já jsem Pakiro a dneska to bude jen takový rychlý unboxing této GeForce RTX 3060 Ti grafické karty od Gigabyte a následné zapojení do počítače. Teď to nějak vytáhnu. To je vždycky ta nejhorší část na tom. To nejtěžší a to nejméně zábavný. Krabici můžeme odložit. Pojďme se podívat na tu krásu. No, tak teď jsem zkazil zrovna ten první dojem. Počkej, uděláme to ještě jednou, nikdo nic neviděl. Pojďme se podívat na tu krásku. No už je uděláme. A karta už je tady sama. Můžeme ji vytáhnout. Ostatní nás prakticky nezajímá. Máme tady samotnou grafickou kartu, kterou si samozřejmě rozbalíme. A tady máme. Odděláme ochranu. To samé tady. A při zapojení grafické karty nezapomeňte sloupnout nálepky, které se nachází na ventilátor nebo větrácí ventilátorech, jak to chcete sami nazývat. Ještě popřípadně možná bude na RGBčku a není. Tak a teď si ukážeme zapojení do počítače. Tak, grafickou kartu připojíme do vrchního PCI slotu. Položíme za kousek za základní desku. Takhle přicvakneme, abyste slyšeli cvaknutí. A následovně ji přešroubujeme z druhé strany. Jakmile grafickou kartu připojíme, tak je na řadě další část, a to přišroubovat ji ze zadu, aby držela rovně. Jakmile dokončíme svoji práci, přišroubujeme grafickou kartu, tak je na řadě další krok, a to zapojit ji do napájení nebo přivést k ní napájení. Různé grafické karty používají různý počet pinů, které ji napájí, a pro tuto grafiku je to právě že jeden 8 pin a jeden 6 pin. Jeden už jsem si připojil, protože na kameru toho moc nešlo vidět, a teď se pokusím připojit ten druhý. Jestliže jste slyšeli zaklapnutí, znamená to, že pin je připojený, a jestli máte hotové všechny ostatní kroky, které jsme v tomto videu dělali, tak můžete zapnout počítač a nainstalovat si drivery pro grafickou kartu. Tak a teď nám nastává moment pravdy, když se pokusíme zapnout počítač. A jestli všechno pojede, tak by mělo být vše v pořádku. Ano, pomalu se nám to vše rozjíždí. A grafika se taky načetla a už nám pěkně svítí. Takže já se s vámi v tomto videu loučím. Jestli se vám toto video líbilo nebo se vám něčem pomohlo a o čem asi pochybuji, tak můžete nechat nějaký pěkný like, odběr, komentář a já se s vámi zase uvidím někdy jindy. Tak se mějte pěkně a čau čau.